Takže zdar lidí, vítám vás dneska u dnešního videa. Dneska bude opět trénink dřepu. Mám tam nějakou pyramidu jedniček, pojedu 315, uvidíme jak to bude. A pak pojedu 340 kg, to se jenom otěžkám, pojedu dvojku polodřep, že uvidíme jak to půjde. Doufám, že už to budou nějaký poslední těžký dřepy, měly by být. Samozřejmě nevím, co Ondra vymyslí, ale už vlastně jsou jenom jeden víkend, druhý a pak už jsou závody, takže pak už by měly být jenom základy a nějaký reloadek. Já to nebudu prodlužovat, čumte do konce, ještě to bude nějaká pořádná váha, 340 jsem nikdy na zádech neměl. Jinak testuju tady nový mikrofon, tak můžete napsat, jak se vám to líbí, jak to šlape. Zase ty videa budou třeba trošku, je posuneme dál, bude to dobrý, takhle na závodech, když budeme dělat třeba nějaký rozhovory nebo něco. Takže to je vše, já už jdu trénovat a čumte do konce. Zdar! Hodin tam zarvat. Co to je výraz, vole?
Takže máme po tréninku, doufám, že už to byl nějak poslední nějaký těžký trénink před závodama. Samozřejmě uvidíme, co tam Ondra ještě vymyslí, že? Ale snad bych měl zkoušet jenom základy a pak bych měl nějaký deload před závodama. Padlo 315 na jedničku, zkoumal jsem asi 15 minut, jestli tam byla hloubka, tak jako za mě si myslím, že jsem tam byl. A pak jsem šel ještě těch 340 kg polodřeby opáčka. Docela na zádech to bylo jako heavy, co mě to překvapilo, že jsem jako zabral, tak jsem to nemohl ani vzít do stranu. Ale jako dobrý, no ještě maximálně jsem mohl jít níž, než když jsem jezdil třeba jako minulé ty polodřepy, jak jsem chodil níž, ale jako za mě prostě ta váha, otěžkat si to a myslím si, že těch 25 buď tam minimálně zopakovat, co jsem dal prostě na tréninku s hloubkou, anebo prostě, když má něco půjde, nebo prostě bude den, tak jich třeba i těch 30. Pak uvidíme, jaká bude prostě situace a jak se to všechno vybrdí. No. To je asi všechno. K dnešnímu tréninku možná uvidíme, co ještě budeme natáčet příští týden, asi nějaký tady, třeba ty základy, nebo nějaký benče, protože ty jsme ani v tomhle routu The Top Volume 2 ani nenatáčeli žádný, ale jakož jezdím v sobotu a ten sobotní trénink je vždycky nabitý, že jsem tady snad 5-6 hodin, protože vážu Matěje, takže tak. Takže všechno, já už jdu žrát a mějte se, takže zdar. Jsem zpět.